No, ty se mi jen, o ty na mě nejsem meče, ty máš jaký si... To se nebojí. Já! No, tak to nemá cenu. Všetci se máte bát strašně. Lomička, tak ty se bojíš? Jak to, že ne? Ježišmarja, tak mi to dá tolik práce, aby se vůbec nebojí. Já si myslím, že budete postratit strachy všetci. No, no, ale on se bojí. No, no, aspoň jeden se bojí. A konečně, konečně úspěch. Já se nebojím. Pokračujete dál. Tak pokračujeme dovnitř. Tak to se tady budete svojit. Tato byla vážně lehká. Pojď, už jdeme pryč od toho zombíka. Podívej na tu pavučinu, tady. No kampa, kampa, kampa. Tady pěkně. Co jste tam dělali venku? Dělali se. No, a co se tam dělo? Co dělala Díra? Co dělal zombík? Děda byl zombík a strašil nás. Jo? Tak počkejte, tak je to něco na papírek. Tady papírek, tu máte na vstup. Prosím. Tak a tady můžete vzít pokyno. Tady z každého si můžete vzít jedno pokyno. Z každého. Prosím. Panečku, z každého si můžete vzít. Maška, to každého. Kde mi to pytel, můžeš mít? A můžeš jít dál. Jak to, že nemáš pytli? Jsi ho nevzala z auta? No ty nemáš. Kde mi to podložíš? Jak to? Usnul. Co? Usnul a už jsme nepodařilo se probudit. A vy jste čet. Nepořádek můžu uklidit, kampová. Tak pojď dělá. Ty to bys nejde, Rosita. Pojď tady. Babi z Nor, sedí tam. Ne, já se nemyslela, ty se čmo stará, tam to světlo s těma babičkama. Čím? Jo, aha, ono se nám to vyplo. A, počkej, no. Tam ty tam nikoho. Sedí tam. A bacha, ti tam nosí nějakou v ruku. No, hra, no, hra. Ty to vykopíte, jsme si do pitliče. Jsem krásně na mě.